Od konce minulého týdne mají lidé ve Setině možnost odevzdávat různé druhy odpadů v nově otevřeném sběrném dvoře u Kauflandu. Jeho výstavba trvala několik měsíců a peníze na něj město získalo z dotací. Celková částka se pohybovala kolem 6 milionů a 90 bylo splaceno z Evropské unie. Odevzdat lze prakticky všechno, to znamená papír, kovy, nebezpečný odpad, elektroniku na dřevo, nábytek, v podstatě, v podstatě všechno. Ve sběrném dvoře jsou umístěny také speciální kontejnery na různé chemikálie. Je zde možné odkládat věté oleje, fritovací olej, brzdové kapaliny, tento nebezpečný odpad i prázdné plechovky. Bereme tu samozřejmě objemový odpad, papír, plasty, to, co je v sou, v běžnou součástí sběrných tvorů. Během několika dnů provozu se ve sběrném dvoře občanům podařilo odevzdat i technické rarity, jako je například historický topinkovač nebo tato lihová promítačka ozdobných ornamentů. Lze si zde také objednat malou dodávku na individuální odvoz odpadu. Provozujeme jednorázový odvoz za cenu 300 korun na území města Vsetina dodávkou Volkswagen. Je potřeba to minimálně den dopředu dohodnout, tak aby si to tady zaměstnanci dvora dokázali zorganizovat. Otevírací doba sběrného dvora u Kauflandu je od pondělí do pátku od 8 do 18 hodin a v sobotu od 7 do 12 hodin.